Zajímavé. Doufám, že budu Stormtroopa. Stormtroopa. Že mě to za Ewoka nebaví. Jsem za Stormtroopa. Teď zajímavý, co budu já. Ty hnedka řeknu, jsi se mnou. To už byl výběr Ewoku. Dva. Jdeme přežívat do temného lesa. Spíš umřít. Já chci umřít. Nevím, někdo schovaný. Oh, tady vidím. Ježišmarja, to je Ewok. No tak to. Já myslím, že to byl jako můj teammate, jo? A nenom v to je chodící medvídek. Jaký problém toho medvídka nakopnout? Našel jsem 4 vrátory. Vidím tě na mapě, vidím modrou tečku. Jdu za tebou. Ty vidíš asi zlatou. Zelenou. Jo, já mám tu barvu slepost, víš to nastaveno, takže já vidím ty barvy jinak. Já kamarády mám modrý. Jo, tak já mám modrý a tobě mám jakoby světla modrýho. A tam leze ta class shuttle, utržím s ním. Scouty, zas čumím mapu. To by musela být funkční, že? A tam leze, pium. Vaj, co střílíš? No to není. Je mi ale Ewoka, byl na ten, tam, kde byl? Nahoře! Teďka mám fakt ten Stormtrooper. Tam nahoře. Jak jsi, bo tam tuž přišel. Zdravíme scouty. Tak jo. Jdeš? Co řveš? Já na to mám právo. To mě sežral, to je malý chodící plišák, tak to mám. Mám se spát? Já, moje oči byly vypálený. No, mě ta baterka taky oslepuje. Musím dát upozornění před video. To ještě, když to hraješ ve 3 ráno, tak si představ, jak ti to rozsvítí místnost. Vole, já mám zhasnuto v celém pokoji. Tak by jsem tě rozsvítil celý pokoj. A tady je ta krabice. Yes, mám minigun. Tak pojď ty ví, plišácí. Ty vás vychutnám. Mně se líbí, že jsem sám. Jsem za tebou. Say hello to my little friend. Jenom mě tak dlouho trvá pro nás přiletět. Rebelská flotila. Takhle to nějak dopadá, když někdo letí na planetu, oni ti sice do filmu ukáže. Já ti řeknu, jestli... To byl můj stín, já se lajk, vole. Ti řeknu, jestli na nás něco vyskočí, tak se nelekni, protože já zařvu tak, ty vole, že to oklepe celý okna. Takže ty si bojíš, proč ty to nerozhraješ? Já nesnáším hororovky. Já hlavně nesnáším jumpscary. Kurva mi se vybila baterka. To není tak hrozný. A to se potkne. A vždycky svítí miniganem, když už nebo střílim jako víš. Hele, světla. Imperiální zákona. Co za náma, jakože střílí? Jdem za ním asi, no. Jdem tady ty schody. Počkej, jakože máš pušku? Já mám ten minigun z krabice. To není minigun, to je DL-19. To je SMGčko, no. SMGčko? To je kulomet. To je jako samoje. Ne, není SMGčko, je samopal, vole. Budu to, vole. Nevítah! Chodí, přesně ty běhnu. Au. Ty hardcore parkour tady, po staru pěkně. Tady to takhle vylezeš. Já jsem se bugl. Ne, já můžu v lese. Tak to je nám snad bude turčeno. Umřít. Nejsi scout trooper. To je jedno, ale já se dám doru. Počkej, mám neobezenou baterku. Aha. Já jsem to dlouho nehrál, takže. No ale jako se ti vybije, ale ty máš jako abilitu. Právě, že já mě už se nevybíjí, než se už nevybíjí vůbec. Já jak mám ten minigun. Tak já se tam nedostanu, tak nevím, jak se tam dostane, no. Tak jo, ani nejsou nahoře, jsou tady z těch tam. Hello.
Ten si tě pokoj. Tady jsme v bezpečí. No. Jo, jsme v bezpečí, svítíme tady na to, na základnu. Tak zase na místu. Budeme tady pod mě a bude to. Já jdu radši... No to tam explodovalo, pane bože. Já se tam jdu podívat. Mně se tady, že tady není třetí pohled. To je hororovka. To bude teda, že se nehrálo Apofobii na Robloxu, to já jsem z toho měl spánkou paralýzu. Mně stačilo, že jsem s kamarádem hrál Phasmophobii, ty vole. No, já jsem hrál Apofobii a potom v listopadu minulý rok, teda před minulý rok. Jsem z toho měl spánkou paralýzu, ty vole, jsem aspoň nějakým žebříku. Za tím žebříkem byly taky jakoby patra a ve zdi byly takový prostě nepříjemný v obličeji, jako víš, ty zdi. No a potom jsem se jako spavnul random prostě v posteli, ležel jsem na boku, prostě za mnou přiběhla taková hnusná černá prostě bytost a začal tak jako křičet. Tak já jsem se pokoušel, že mrkat, abych se z toho probudil, no tak se mi to nějak jako podařilo zavřít ty oči, že když jsem ty oči zavřel, tak já viděl prostě zavřený oči právě ten jeho v obličeji, protože cítě nebyl vidět. A jak zavřu ty oči, tak prostě byla tvář vidět, že to jako byl hnus. Měl jsem problémy se spaním aspoň týden, dva, no. Taky. Jenže to mám i doteď, no, protože prostě, když jdeš na břiše, máš větší šanci, že máš noční můlu, když jsi na zádech. O, výborně. Když jsi na zádech, tak máš větší šanci, že máš spánkovou paralýzu, když jsi na boku, no, tak máš šanci na obě, že jo. Nevím, to uvidíme. Tamhle, 200 metrů. Bože, je. Kurva strom. Počkej, to je jako, že teďka přiletí, nebo že už odlítá a nechá nás tu? Teďka. Aha. Vždyť nám, ale jako by vyhráli jsme, no, že to jsme jako neuletěli, ale dobrý. Lambda. Četl jsi včera, jak jsem vyprávil, že mě má na zobu Lego karavan? Ne. Tak já ti to řeknu. Co? My jsme nad postel předělávali poličku, že byla tak jako nakřivo a druhý den jsme to chtěli, chceš mít šmik? Do menu. Jo. No a druhý den jsme to chtěli jako vyrovnat. No to jsme zase na to hodili Lego Creator Caravan, co jsem měl a nějaký draky z Ninjaga. No. No. Máma v noci zjížila tak jako rány u mě v pokoji. No a já jsem ležel. Pak mě, já jsem myslel, že to je takový ten spánkovej cuk, jako nadskočíš, víš, jako. Mm-hmm. Že mě to probudilo, já jsem se probudil a vedle hlavy mi ležel karavan, co mě málem zabil. Protože kdyby mě fakt jako udeřilo tím rohem do hlavy, tak jsem mrtvý prostě. To ne, to bys byl maximálně bezvědomý. S pěkným řezancem v hlavu, protože mě to málem na hlavu spadlo tím takovým tím rohem, prostě fakt jako rohem, že. No a... V okolo mě leželi draci, víš co, na postelí. Na zemi nějaká prostě lodička do vody. To byla k tomu karavanu. Řeknu ti to jen vše, kdybys byl Kinmod, tak on má samý Lego letadla. Mm-hmm. On má ty obrovský dopravní letadla od City. By se z tebe z toho letiště. No, řeknu ti hezky zážitek, no, ty že mi vedle hlavy už stane karavan. Ale polička držela to, kdyby mi to proto polička spadla na hlavu. Tak jo, to se ráda. Proč to tak dlouho trvá? Já byla to sranda, no. Představ si, jak někomu vysvětluješ, co se stalo, ty ve, nebo policii, nebo někomu prostě. No jemu na hlavu spadl Lego karavan. Klíče na smrti. To je prostě katastrofa. Prostě, jak jako no. No, hurá. Jak to chceš prostě někomu vysvětlit, jakože... Jobos. Jo! Nejlepší mapa ve hře. Akorát, že s náma nehraje teďka jo, to by se to hodilo. Na toho mola. Když jako já jsem ho farmil 3 roky nebo 2, jo, takže... Počkej, jako... Ten skin? Mhm. What? Protože já furt neměl šanci, že na ten... Bubův ten. To si musí hrát na Jabovi paláci.
Ne, ale je to nejlepší způsob, jak dát nejvíc killů, víš. Můj kamarád jenom, který asi dal 500 nebo kolik, jo, no, no. Když ti ty kamarádi to nevyžírají, jestli tady třeba 3 nebo 4 dohromady, tak to jde v pohodě, protože potom, že tě vyžírají maximálně tak těm PCčka. Jenže vždycky, když jsme to hráli, tak furt to většině vyžírali ty tam třeba s Vaderem, Bobou Fettem, Palpatinem. Víš co? No, Palpatine má tu šokovou vlnu, to je úžasné na tady ty zóny. No a nejlepší je na to hrát, ale celkově na mohla na farmení tu Iron Verse, jo. Už jenom vzpomínáš ty bublinky, že jo, a pěkně to vypíná. Bublinky, jo. Bublifu, proč mám toho? Tak, hačí. No v tom trupu si tam... V tom trupu si tam prostě sadl jenom jako ve stylu něco, že jako nechci říct. Nebo nechci tady být. Vole. Já mám zajímavý příběh, no, ale co jsem se spletl paní ze svojí bývalou učitelkou, takže taky úžasně. Která mě šikanovala v první třídě až do čtvrtý. Tak jsem jich právě zabil 22. 12. 13. 14. 15 už. Au. Tak já radši půjdu do zádu, když se dostanu nahoru. Brně, dostanu se nějak nahoru. Tady v té fázi ještě ne. Jo, tady jsou schody. Tady. A jo, vlastně. To víš, moje práce je být tomu díko trbane. Já jsem zvědavý, jak bude vypadat ten midi-scale Providence a ten Helicarrier. Já očekal, že řekneš Dark Falcon. No tak jako mě taky zjímavé, jak bude vypadat ta, ten nás bude jenom černo-červený. Taková klasika, že jo? Nebo černo-šedý, to možná bude vypadat líp než Dark ten. Ray, jestli bude úplně stejná jako ve Skywalker sáze, tak to OK postava. Jo, to by mi bylo by hustý, kdyby udělali nový mod meče. Jenže oni dají asi klasiku, nebo jí dají takový ten dalekohled, co měl jako Ezra Bridger. Víš co? Bohužel. Jenom tam na to prostě hodí dva týty a bude to. Kdyby udělali ale ze Skywalker ságy tamten, ten dosa výrací, tak by mohli klidně udělat nějaký Umbaraset, třeba ten Alex 70, teda 170, nevím, tak co to je. No 170 s tím, spokojil. Krevan, no, tak třeba s Krevan, že jo. Kdyby tam byl Krell, tak tam by se to měl stejný meč, že jo? A nebo na novou stráž. Tvůj, mrtvej, bude. Super. A nebo ještě chrámová stráž měla ten stejný meč. Pretorangardi jsou jako dobrý na to. Tak to je zajímavý, že to, nějaká elektřina, nebo co to je, jakoby vybrání ten, že jo, lightsaber. Úder. Tak bílej Vader by měl být správně nějaká anniversary figurka k tomu Falconu. No právě, to byl tak měl původně vypadat hlavně. Jo. A hlavní postavičky tam budou ta temná Rey, nějaký Gungan v modrým a zlý Chewbacca. Podle všeho to bude, no, jako, co jsem slyšel, což je kravina, že to bude Darth Jar Jar. No ten tak jako napadl jsem, jako říkal, že Gungan a jace, že? Ale to je kravina, že jo, ten byl vyhnaný, jak kdyby se s ním potom stalo. No a hlavně to by byl prostě mým jenom, jako podle se toho udělaný ten set hlavně. No tak to bylo asi rozhodně mým set a to bylo celá dobí ani nevtipný, to byla Kathleen Kennedy s tím takovým tou mouchou, nebo co to je. Jak jo, měl Anakina za to, že? Vato. Za to roství, ano. Ten se, no. Flimploader. To byla asi rozhodně kravina. Ale nejvíc se těším na ten bunkr a Battlepack s těma superkomandama asi tak. Jo, ty kurva Evoci. Mě zjímá, jestli jim dej novou helmu, anebo... Na tohle Evoka zabiju, nebo... Já vím, já nyní už se zabil. Super. Já se zvědavím, jak to bude vypadat, no. Jestli ten superkomando bude mít obyčejný ten, obyčejnou helmu. A nebo jestli tomu pas Vizlovi dají spíš jako tmavě modrou.
A úplně novou helmu, anebo opravdu jen print. Ale budou úplně stejný. Lando. Já v tom nevidím. Pobre. Vole, kurva. To můžu nakladnout. Tak jestli chceš, můžeš si dělat jeden, je tvoje. Nechci, já budu tady hrát se svým milovaným. A spíš jenom případně milovanou. Nebych je to nechal zabrat. Pak se budem zabít na konci. Co ty na to? Já jdu chillovat do trůního sálu. Takže nejdeš válčit. No já to teďka nechám dobrat a potom bychom to zabírali v té poslední. Ta není dobrá. Ale jednoduchá, vezme si Aiden a budu si tam kropit a pán. Takže mi to s něm dobrat asi, když je budu zabíjet. Pane, já tady tu část mám nejradši, protože tady máš nejvíc killů. Právě, že v té poslední máš nejvíc. A potom, že si na tebe vlítnul, že z těch dvou stran, třeba úplně vzadu a potom budeš kropit, tak jsi úplně v pohodě. A v tom vlastně nikoho nevidím upřímně v té pozici, jak kde já jsem. Vylezu sem. Nemáš to zápeček. Nevím, jaký se tě zatím láká nejvíc? Zatím momentálně ty mikrolodě. Mě disky jeli, jo, taky no. Který by to ale ten destruktor jako ještě obyčejný. Sice je SSDčko, ale v tom je rozdíl, že jo? To je rozdíl mezi SSDčkem a destruktorem obyčejným. No, tak trošku, jo no. Za první tvar i velikost, že jo? Jenom stejný, jakoby stvořitel. No, quad drive, to dělal všechno. Jo, se snad toho vejde. Ale hele, bohat jsme přežili ve zdraví. Bude to pozitivně. Já také mám momentálně body asi na dvě, na dva hrdiny, ale já si vezmu... Asi vezmu. Asi Bobu, a jeden ti nechám. Luke je to. Mhm. Kurva imploder. Už jsem tady. Překřel jsem blaster. Granát. Teď se vlastně Boba sem hodí, že? Do toho paláce. Ale teď mě zajímá, jestli tohle fakt jakoby v tom hradu je, nebo to je jenom na tu mapu. Já myslím, že to je spíš na tu mapu. Tam. Takže v Skywalker sádze ty to vlastně nebylo možná, nejsem si jistý. Tam se do Jabova paláce dosad nejde. Je to tým je finál, bohužel. To je škoda. Jau. Mě hlavně sere, že krejt to není prostě, nemůžeš se dostat. Ne, ne. To na toho speedru, že aspoň jenom. Já jsem si představoval, že jako open world bude vlastně vypadat tak, že si vezmeš tu loď, normálně si zvlítneš a lítáš jakoby po celý té planetě, jakoby víš? Starfield? Ano. Sice nějaký jakoby to omezení, ale furt by si jakože lítal v tom prostoru, víš? A mohl by si vybrat, kde ty sám chceš přistát. Třeba, nebo všeobecně, ale prostě, že bys mohl lítat na té planetě a ne jakoby se teleportovat, ale fakt si tam jako doletit něčím. Jetpackem, nebo víš, funkovat. Tak jsem si vzal boska, tak na půl minuty. Si pamatuju mé zklamání, když jsem se dozvěděl, že tam nebudou inkvizitoři, víš, jako postavu. Já jsem úplně nepočítal s tím, že tam bude se hrát Dartha Vader a takový dva, nakonec to tam ani nebylo. A pak, že až do DLCčka přibrali inkvizitory. Který mají animace starý, jako má Vader, no já jsem celá čekal nějaký unikátní bojový. To jsi čekal. No, ale jako jsem spokojený, no, že tam jsou. Já mám tu Lux edici, takže já měl vlastně všechno zadarmo. Vlastně ne, ty DLCčka už ne, Arnold, jo. No právě, já ji mám taky. Já mám
i Lukas s Mlíkem. Oh, fuck, já jsem si koupal to digitální, já jsem viděl toho Obi-Wana. Já mám toho Luka právě, kvůli tomu jsem to kupoval. Tak mě o toho Luka moc nešlo, to mlíko je úplně stejný jako ve CMF-ku. Týčili papričce a figurku Luka, tam mám nekačně tu hlavu. Nevím. O, tam jich je. To viděl asi taky, že přes tu raketu. Já se o tom střílím ten granátom a ten to pohodí. Já jsem můžu, tak si vezmu Aiden. Han? Jo. Já jsem takhle koukal toho Hana Sola, takže já takhle koukám na tu osmičku. A pak si dělat ten Dreadnought. Akorát, že asi moc nedopadne. Jak to? No nevím, mám tak, jak to říct. Ten detail, když bude zvláštní, bude to takový moc. Proč se na tobě nemůžu spavnout? Protože mám jetpacka. Nebo se nikdy nejde spavnout. Můžeš na Vadera. Ano. Jdu pozdravit. Hello there. Já můžu řešit v tom bočním. Na Bčku. Tam vlítám. Já počkám tady. A Polynesian spawn. Tady. Už jsou tady. Oh, výborně. Ale tady jsou paky. Oh ne. Tady je asi 8. Tak víc. Ty máš nejvíc killů? Yes. Ne, nemáš, to má ten Empire Bubble. Mám 103. Koukal to zdi, tak zápas, byl nějaký rozbitý. Mám 103 kilo, jsem třetí, ty vole. Mhm. Co to je za férovost? Jsem potřeba skóre a zažil, jak na mě jako hraješ. Heavy, celou dobu. Právě mi píkal, co se vždycky dostává víc. Bodu. Když jako skóre. No takže ono, že ty to hraje rovně. Zbožňu, když nahážeš ty granáty do těch schodů, jak se odrazí až dolů. Ten to není. Protože jsem to vystřílel teďka. No, tady se na Bčku. No teď jsem vlít, ty odejdu až něco na Ačku. Jo, Luke! To tak fantasticky pozdravil, hele, jako. Hej, máme tady Palpyho. Tady jdu Palpyho, tak to všechno zachrání. A teď tu není Boba Fett taky imperiální majetek. Nebo má nějakou imunitu, tím, že byl ten Jungle Steam. Mám ho, jo. Mhm. Ne, ty jsi umřel. Ne. Zabalí navzájem, pardon. No jsem ho tě viděl, no. Až je tady má sestru, tu jdu zabít. Tak, máme připečenou leju. Nebo co si vychutný. Až je dovezu. Vader padl. A to tady máme císaře. Zabili ho. Zabil ho borec s pažbou. Měl zase spodem. A na stěji dobrá. A nebo stíhaj, já jsem uvidím, hele. Bum. Jeden bude v to dýmnu, výborně. Ten Vader to umřel asi, řekl bych. Na tak na, jo? Jo. Dobrý hello podatec. There guys. Nazar. Teč. Ne. Umřel. Beru Vadera. Mhm. Upřímně mě docela týká taková zima venku, že mám chuť vzít tu skautovou helmu. Aspoň mě nebude zima na uši. Houston má problém, už nás odpovne venku. To nevadí, já se vezmu Aiden a nedostanu se ven, že se nedostanu, neprotáhnu, je nepustím. Hoď ten meč, ty retardy. Ty hraješ Mola? Vader. Byl Vader, Vader. Uškrtil jsem Chewieho. Jouda. To vyřídíš, ne, tu starou hobu. Ne. On tě co, že? Ne, dobrý.
Tak já jdu vyřídím, no, to je strach na klasa. Bohem ty starou hubu. No si umřít už před 26 lety, ale dobrý chud je. Jau. Kurva, imploder, pryč. Dobře, jsem v pohodě, já nemůžu ani pustit, jakoby, protože za mě se nedostanu. Zatím nezabral jen milimetr, takže můj plán vychází skvěle. Hraje z něho tady. To je ten nejhorší, vole. Ten nejhorší, ten Karej nebo? Ne, ten šokový granát. Jo. Jak jsem špinavý, ty vole. To víš no, to je to, co nesnažíš, písek. Jaký to je být doma? Já už jsem čistý, granát mě vyčistil. To teče to ofoklo, jo, tady. To mě se tady furt dosestý prdí ty NPCčka, mě to bude vytáčí. Jo, jak bys ho cítil, že ho to taky stalo. Ale já to ještě vystoupal na první místo, ale dostal na druhým. Já ho ještě doženu. Imploder. Nevadí. Pán. Nevadí, to zabijeme k ním. Horší by byl Yoda. On co není takový problém. To prostě zabiješ, uškrtíš všechno. Ty vole, co? A bohu teda Mike, ne? O ne. Vidra nás opustil. Už po druhé. Han. Mrtvej. Už doběhal. Promiň, jsem tě stál v cestě. Jo, NPCčko. No, tak to už asi nedožil do toho cápka. Kurva. Zabral mě zóna. GG. Pěkná hra, že jsme vyhráli pěkně nakonec. Aha, takže dvě vítězství za sebou, nice. Ta se to ani nedá prohrát, ne, ty ta mapa. Za Impérium. Já jsem ji zatím prohrál jako jednou, tak dvakrát. No, já jsem možná tak taky jednou, to fakt jak mi nejde, podle mě ani prohrát. Nice.